žalovat nás? No jistě. Klidně. Nekřičte na mě, pane. My nejsme žádný bulvár, my jsme Společenský noviny. Hromčte denně 2 miliony lidí, jestli to nevíte. Děkuju. Ne. A na skle. Na skle. Ne, nepřebojím. Redaktorka Kulhavá tady není. Má akci. Nikdo tu není. Není. Ale je. Stůjte. Joe Kihar, kandidát na starostu obce Krásný les, jdu za svým synovcem Petrem Božkem. Děkuji. Tady nejste na Divokém západě, já vás musím aspoň zapsat. Dejte mi pana Božka. Prosím vás, jestli najde nádech, řekl, že se jmenuje Joe, nesnáší dechovku, promiň. Ale na hlavě má příšerný klobouk, tak se obávám, že se opravdu jedná o mýho strýce. Jo, dejte, řekněte mu, že jsem prostějově. Ne, řekněte, že jsem Buenos Aires. Cože? Ne. Loutačic. Tak pánové, já se vám teď všem předem velice, ale velice omlouvám. Za co? Takhle, co teď za okamžik uvidíte, je naprosto nevysvětlitelný přírodní úkaz. Jinak my jsme v rodině všichni ostatní normální, jo? Jo. Nazdar, Peťo, ty kluku šatá! No ne, strejdo, to je milé překvapení, ahoj! Nazdar! No, tak tohle to je ten tvůj kutlo, kde fotíš ty svoje nahotinky? No, hlavně, že to nese, co? No, tak to jsou moji kolegové. Jo, těší mě Joe Kihar, kandidát na starostu v obci Krásný les. Slyš, no, prosím, prosím, pane. Peťo, prosím tě, musíš mě píchnout. Co potřebuješ, strýdo? Za měsíc jdeme kurnám. Tak řek, jsme houbařská významná oblast, ne? Turistická atrakce uprostřed českého ráje. Pánové, já jsem důl do těch našich zastupitelů, aby se kompletně opravila naše hospoda, jo? Aby se tam udělali 2-3 pokojíky na přespání, nový jukebox, nový automat na kolu a tak dále. No prostě něco, co bude jako na úrovni. A co myslíte? Povedlo se? No, povedlo se! 2 700 000 na 6% úrok. No tak super, blahopřeju, strýdo, super. Dobře, no odneseš si od nás košík výstavních hub, no. Vylezeš si na opilýho mnicha, to je jedna naše skála, jo. S parádním výhledem, pak zajdeš do hospody, tam kde co necháš, nemyslím tvoji šilhavou manželku, ale nějakou pořádnou útratu. Rozumíš, tohleto, to byla moje strategie. No, no tak to je skvělá strategie. No skvělá, jenomže... Chápuš to? Ti dechovkáři zatracený, ty se mi do toho vlomili, rozumíš? A co teď? Rozkrádačky, dluhy, rozumíš? Nikdo tam nechodí, takhle to dopadlo. A teď máme mimořádný volby na krku a já jsem si řekl, ta naše hospoda se jmenuje Galil, hoši, to si zapamatujte, Galil, jo? Jsem si řekl, tak chce reklamu, rozumíš? Náš Peťa, je výbor, ty jsi jaký fotograf? No ne, no, on to Peťa nafotí líp. Náš Peťa nafotí ty hřibečky, no. Potom se napíše, kde ten náš Galil leží, aby ty turisti to našli. Prdneme to na titulní stranu a to bude reklama jak vyšitá. Co říkáte, co? Hoši, abyste neřekli, tady máte ode mě. Strýdo, prosím tě, já teďka strašně spěchám, já potřebuji fotit kaktusy zoologický, teda botanický. Jo. Tak mi teda dopovídáš cestou, co? Jaký dopovíš mi to cestou? To je všechno, ty vole. Já přece nerozhoduju o tom, co bude na titulní straně. A i kdyby, ale koho zajímají sice krásný, ale pro mě normální houby. Kdyby tam byl hřib metra půl vysoký, neřeknu. A proč si myslíš, že každý ví, kde je jezero Loch Ness? A to mám jako tvrdit, že ty houby sbírá Loch Nesska nebo Yeti? No přesně. Ty to musíš opentlit nějakou peprnou historkou, jinak to nikoho nebude zajímat. Ale ty to zvládneš, no. Mě chceš tvrdit, že tadyhle ty seschlí prdíci dokážou odvázat čtenáře víc než kus pořádného poctivého českého lesa? Co si k tomu ale chceš vymýšlet, prosím tě? Ale já nic nevymýšlím, ale mě řekli foť kaktusy, tak fotím kaktusy. Já ti radím jedno, vykašli se na kaktusy, pust se do Gun Hillu. Dobře, nic neslibuju, pokusím se. Ne, pokusím se, na tom si totiž uděláš svou kariéru. Celé jižní eskadrony nezbyl ani jeden muž, ale kuš
Montgomery bijou zvony. Za nás, za Jižany! Zvěšti slej vás der tu růž. Nikdo nebude litovat toho, že si dnes ráno přistal. Zatím vám, pánové, mohu oznámit pouze to, že naše mediální steč byla korunována úspěchem. Před chvilkou to přišlo. Prosím. Prosím. Dvorila v pražské zoo v ohrožení. Neznámý pachatel jí dal do banánů hřebíky. Prosím tě, vidíš, že to není ono, tak listuj dál, určitě to tam je. Průměrný věk rusovlasých mužů a albínů je podle výzkumu australských vědců až o 3 roky nižší než u zbytku populace. No, čti dál. Největším překvapením je však zjištění, že tato skutečnost se odráží i na velikosti penisu. Jo, takže když se někdo opře o cikána nebo o žida, tak to se hned volá ombudsman, že jo? Ale jak se někdo opře o zrzavý, tak je to v pohodě. Páďo, prosím, uklidni se. No, tak teď všichni víme, že ti to dobře funguje, máš 6 děcek, tak o co jde? Ale no, já vím, no. Ale už to mám tady, strana 4 nahoře. Ukáž? Jo. Návštěvníci krásného lesa čelí nejen nebývalé úrodě hub, ale i půvabné, leč vyšinuté mladé ženě, která klade houbařům zmatené otázky. Na celé události je pikantní, že žena prodírající se porostem je zcela nahá. Jak nám sdělil provozní místního zájezdového hostince Gunhill, kandidát na starostu Josef Kejhar, jedná se o turistku, které se během loňské dovolené ve zdejší nádherné krajině ztratil manžel. Odešel do lesa na houby a od té doby je nezvěstný. Zůstalo po něm jenom 5 kilo hub, které toho osudného dne našel. Prosím tě, jaká turistka, jaký manžel, jak si tohleto mohl říct, Joe? Já bych tohleto nevypustil ani po 10-12. Sakra, ale chlapi, uvažujte. Proč si myslíte, že všichni vědí, kdo to je Yeti? Proč si myslíte, že v Himalajích se turisti tlačí jako sardinky? No, protože toho Yetiho nikdy nikdo neviděl. A když ho nikdy nikdo neviděl, tak všichni touží potom, aby ho viděli jako první, ne? Sakra, Fando, kam bys šel radši na houby? Do lesa, kde není vůbec nic? A nebo tam, kde se na tebe skřoví, vynoří krásná mladá holka, ukáže ti napajedla a něco tě požádá? Napajedla, tam já mám tetu, mají tam gumárnu, dělá šprcky. No, tak to jsem nikdy nepotřeboval. A co by ta ženská tak mohla chtít? A potrefená nahatá ženská chce jenom jedno, dítě. A bude potom v lese běhat tak dlouho, dokud nedosáhne svýho. A to jakože ho hledá, nebo jakože ho chce vyrobit. Ale je to jedno, protože tě to vyjde na stejno. A nebo je totálně myšivé, já ti počuji, no. Aha. A neodradí to ty čtenáře spíš od toho, aby sem přijeli? Co když si budou myslet, že se tady ztratí jako ten její chlap? Ale ten se vůbec nestratil, ten jí normálně utek. Asi na něj tlačila kvůli tomu Fakanovi, no, tak vzal do zaječích, no. Tak dost! Kruci! To radši rovnou nad naší domovinou, za kterou proléval svou krev hrdiný generál Lee, roztáhněte rudej hadr! Nezbývá nic jiného, než se semknout, spojit, držet pohromadě, podporovat ten mýtus a pak se dostaví i výsledky. Co je největší slabina české žurnalistiky? Lepší vrabec v rotačce, než solka pro nástřeše. No takhle to zbabrat. První v cílové rovince a nakonec zakopnete jako školák. Co zajímá našeho čtenáře? Co chce vidět? Nějakou prašivou houbu? Nechce vidět tu nešťastnou ženskou. Chce vidět, jak vypadá, jak se trápí, jak zoufale hledá. Chce vidět její rozedřený chodidla, chce vidět, kolikátky má prsa. Víte, co by tohle bylo za fotoreportáž na titul? Jasně, ale ona jaksi nezavolá předem, že jo? Než do toho lesa půjde. A to mi říká fotoreporter lovec. Zavolá nám snad Bruce Willis, že bude v úterý snídat v Mléčném baru na hlavním nádraží? Jdu po ní tak dlouho, dokud ji nenachytám, jasný? Dobře. Dávám vám na to 2 dny. K tomu máte ještě víkend. Já vám zkrátka věřím. Vy tu babu dostanete. No tak čo? Paní Plačková, nezlobte se. A přijďte k volbám. Neboj, to bude tutovka. Monča svým tělem dojme celý národ. Mončo! Pořád slyším generála Petna.
Teprve když jsi ze všech stran obklíčen, poznáš, zda dokážeš zvítězit sám nad sebou. Mončo! Já vím, že je doma. Ten je v práci, pojď. A opravdu mi nebude vidět v obličej? O ten nám vůbec nejde. A co když mě někdo pozná? Ten můj by mě zabil. Nikdo tě nepozná. Jako srnka proběhneš mezi remízky a tisícovka je doma. Za hodinku jsme s tím hotoví. Si vem, co musí odezřít takový maratonec. Když já jsem hrozně tlustá. Ty a tlustá? No prosím tě, řekni něco. No my nepotřebujeme vyhublý modelky. Na vás by se 20 kilo vešlo a vůbec by to nevadilo. Tady hříbky. Hezký, no. Marcipánový. Uh-huh. A nemohla bych mít aspoň kalhotky? Moniko, ty mě vůbec neposloucháš. Řekni, jak to musí být. Kalhotky by rušily. Co by rušily? Musí to vypadat autenticky. A mám si jako něco depilovat? Depi co? Jako holit. Jako nohy třeba, ne? Ne, to nechat. Musí dechat divočinou. Víš, tohleto bych chtěla, aby ty lidi si odsud vozili. Ve velkým, ne teda takovýhle, ale pravý. Jasně, jasně. No, výborný, výborný, Moniko. A, už ji vidím. Mončo, počkej na mě. Moment. Ona nejde sama? Jak to? Ukáž. Půjdeme pozdě. Mončo, počkej. No sakra. No se nám to komplikuje. Když on, kdyby mi na to ten můj přišel, tak on by mě fakt zabil. Já bych se jinak svíkla. Slibuju ti, že se to tvý zvíře tebe ani nedotkne. Ne, ne, vy ho neznáte, mu když rupne v kouli. Tohle je Silva. Já jsem Silva. Joukej hád, Petr Bořek. No, jak jste říkali, že nechcete ty vyhublý modelky, tak jsem si říkala, že Silva by mohla mezi těma remízkama místo mě běhat. Stačilo by 5 kilo, viď? Jakože by no. Silva... No, ona nemá žádnýho chlapa, viď, Silvinko? No, nemám, no. Když bych nemusela běhat kor moc rychle. No super, tak my moc děkujeme za bezva návrh a my se s panem Kihrem půjdeme poradit. Jo, my se totiž musíme poradit. Navíc já jsem si nevzal širokouhlý objektiv. Ano, tak to nerozpatla, no, to nemá cenu. Podívejte, já to víš, že jsou všelijaký agentury, ale žádná modelka ti za tisícovku kolem sebe jak nebude. A i kdyby, tak potom bude chtít vědět, o co, ne? A kdybychom tam vzali štětku, tak si prostě bude myslet, že chceme to a potom to. Tak si tak v hlavě přehrávám tu sakra těžkou situaci, kdy admirál Nimitz mohl proti té lišce Yamamotovi nasadit jen 2 letadlové lodě. S čím stojí a padá to, že se ti ženská líbí? Obličej, zadek, předek, violený předek. Ženská krása je přímo uměrná vzdálenosti, ze které se na ní díváš. Kamaráde, z takového kilometru ti ta Silva vyjde na stejno, jak kdyby tam ho psala Naomi Campbell. Co to myslíš vážně? No naprosto. Navíc houbaři jsou většinou staří lidi, zápolí se zákalama. Všecko je to dojem, imprese. Imprese. Kdybychom otiskli tuhletu holku, jaký pán Bůh stvořil, tak já nevím, co se stane. Tak v Čechách klesne porodnost, z lesa ti utečou vlci a ten tvůj krásný les vymažou z mapy. Právě proto ji musíš fotit z dálky. Trošku to rozmazat. Doufám, že bude mlha. Spojencem dojmu je taky fantazie, víš? No, takovou fantazii teda nikdo nemá. Jsem se jí bál, kdybych se na ní díval z Marzu. Peťo, ty přece budeš jenom fotit. Ale souhlasím s tebou, že všecko se musí pořádně naskoušet. Tak, podívej. My budeme tamhle na té skále, jo? A už se mám slíknout? Ne, na ostro to bude, až to bude na ostro. No a ty fotky potom uděláme tady někde dole, no? Jo, takže si to můžeme vyzkoušet, jo? Jsi připravená? Mm-hmm. Tak pojď. Prosím tě, vrať se zpátky. Ty to nemyslíš vážně. Jak to chodíš? Ty jak někde na nějakým honí přehlídce nebo co? Tady jsme v lese. Musíš jít normálně, úplně přirozeně. Já ti to ukážu, prosím tě. Podívej se, normálně, přirozeně běží, jo. No.
takhle pořád dál a dál tam až na konec lesa pořád makat. Je to jasný? Víte, na umělecké fotografii je důležité vytvořit iluzi pohybu. A opravdu mi tam nebude vidět obličej? Já to ručím, vybereme jenom fotky, na které vás nikdo nepozná. No a není to zase škoda? Ne, není. Všechno si to pěkně nacvičilo a my jsme hned zpátky. Pojď. A jestli chceš, prosím tě, tak si to klidně proběhni na ostro. No tak dobře. Spolehněte se. Jako budoucí starosta obce Krásný les tady musím mít ovšem dokonalý přehled. Všechno si to zbalte, nachystejte a až budete připraveni, tak stačí říct, vyrazíme. Hlavně nic nezapomenout. Bez obav, pane Kejhar. Takovýhle akce máme dvakrát denně. Ten stativ tady nech, jenom to z ruky. To je správná myšlenka, paní redaktorko. Ať je to takový syrový. Já jsem Marta. Jo. Kejhar, těší mě. Mě taky. Co se děje, kdo to je? Klid, klid, já ti to pak vysvětlím. Železo se musí kout, dokud nikdo nepochybuje o žhavosti. Co já, my nebudeme fotit? Budeme fotit, ale nejdřív to si jedeme na kameru. Rozumíš? Slečno, dovolte, abych vám představil svého synovce, Petr Bořek, fotograf. On je tady ze stejného důvodu jako vy. Bořek. Těší mě. Marta Sedláčková, reportérka TV Region. Rozumíš? Já s nima vylezu na skálu a ty vypustíš krasavici. Počkej, jakou kameru, jak vypustíš krasavici? No Herku, když jsme si to tak pěkně nacvičili, tak by byla škoda, aby jsme si to nechali sami pro sebe, ne? Tak jak? No, my jsme připraveni. Jsme ready. OK, let's go. Tady odsud je nejlepší výhled. Od té doby, co nám po lese běhá ta nešťastná osoba, tak se tu novináři ani netrhnou. Kruci. Až by tady měla být. Jseš připravený na video? Jasně. Jak říkal starý dobrý MacArthur, jediný, co chlapovi může viset na krku, je dalekohled. Ono je to kolikrát napínavější, než hon na divočáka. Jo! Tamhle. Už běží. Vidíš to? Jo, mám. Tohle toč to potřebujeme. Teď upadla. Drží se za mnou. Jsem viděl, Petře, že mě nesklamete. No, to je dokonce lepší než nějaká anorektická Viktorka. Za tohle vám navrhnu odměnu. Vrátíte se tam zpátky se zkušeným reportérem. Dám vám vacka. Chci o tom přízraku vědět všechno. Chci příběh, rozumíte? Potřebuju příběh. Když to bude dobrý, tak to dáme na titul. To je bomba. Takhle se má pracovat. Bývalá učitelka Silva Komárková je už dlouho pod strachem tuzemských nudistických pláží. Tentokrát své obří nahé tělo vystavovala na veřejnosti a stala se tak pochybným symbolem politického boje o moc v obci Krásný les. Víš, o čem to je? Ne. Co je nejdůležitější? Dostat se na titulní stranu. To je jedno s čím, ale dostat se tam. Pánové, tohle je naše vítězství. Josef, nezlob se na mě, ale neměli bychom si to s tou kandidaturou ještě rozmyslet. Dneska už každý malý dítě ví, kde leží Krásný les. Kde najdou Gun Hill. Je třeba vydržet. Trpělivost to chce. Nejdůležitější je, pánové, závěr kampaně. Takrá kampaně.
Naše politická scéna je plná překvapení a o překvapení nebyla nouze ani v letošních obecních volbách. Doslova volební šok zažili severní Čechy. O překvapivý výsledek se zasloužil kandidát na starostu malebné obce Krásný les Josef Kejhár. Levicová koalice, která byla Kejhárovým největším soupeřem ve volbách, díky jeho nestandardním aktivitám získala neuvěřitelných 80% hlasů, což znamená, že ze 4 mandátů získává levice 3. Žádná koalice však na rozdíl od nádherné přírody v srdci českého ráje není věčná.